Ahoj, přátelé a kamarádi. Protože každá zábava jednou končí, tak i my se chystáme vystartovat směrem k domovu. No, tenhle start jsme nestihli. Tak co tak si dát repete? A Františku, už tím klaxonem neděs mě ani lidi okolo. No ale František, ten si nedá říct. Takže může 3, 2, 1, start. No ale tentokrát nám ten start vyšel. Takže, protože i cesta je cíl, pojďte se s náma projet z Rychvaldu plného veteránu směrem k domovu. No a v naší malé koloně nastala malá změna. Ondra se slovy, já už to tady znám, se ujal vedení. No a teď si hraje na vedoucího zájezdu. Tak to jsem zvědav, jestli někde nebudeme bouvit. Tak jak pak to jde, pane vedoucí? Tak jsem Ondru zanechal s trochou nejistoty, jestli nás vede správným směrem. No ale já se potom budu snažit trošku jim pomoct s tou navigací. I když, jak uvidíte, marně. Františku, pozdrav naši diváky. A František nic, tak to zkusíme znovu. Františku, pozdrav naše diváčky. No vidíš, že to jde, jen se musí vědět, jak na to. Tady doleva, chlapci. No výborně, tentokrát to klapá. A tady za mnou taky doleva, chlapci. Tak ne, Ondra jede na Ostravu. Takže musím počkat. Přepočítat, jestli jsme všichni. No a jelikož jsme, tak můžeme pokračovat dál. A poslechněte si, jak to Jirkovi krásně prý s tou starou smyčkou. A výjimečně se mezi nás vecpal nějaký vetřelec. Hit the road, Jack.
Protože vetřelec mezi náma se mi nelíbí, tak se rozhodnu, že ho zajedu vyhnat. No, zdá se, že to vyšlo. Ano, správně, pane vedoucí. Tady doleva. Jo, já vím, zase ten zapomenutý blinker. Tak mi to do komentářů nepište. Já jsem věděl, že jsi to věděl. Ale netrefil se to. A tady máme nádherný ostrý odruv start. A koukám, za náma Fiatek 500. No toho bysme do party mohli přibrat. Ahoj Františku, tak co, dáme placáka? Tady už to kluci znají, dokonce i Ondra, takže si můžu počkat a zařadit se zase za ně. Navíc, Ondra mě tady v tomhle kopečku strašně rád předjíždí, tak proč mu neudělat radost? A tak si tady uděláme tradiční zastávku na kafe nebo tak něco. Někdo to vzal rovně. Aha, dobrý, ten nebyl náš. Tak a jsme doma, bráško. No a tak poté, co jsme se občerstvili, můžeme pokračovat dál. Ale musím vám říct, že František je strašný darebak. Chtěli jsme platit a on někde mezi tím nenapadně zmizel a bylo zaplaceno. Nejhorší na tom je, že nám to neřekl dopředu. To bychom se s klukama úplně jinak rozšoupli. Byly tam zvěřinové hody. Tak kdyby nám to řekl dopředu, tak tam možná sedíme ještě dodnes. Na staré čezetě je ukazatel kvaltu, to mě zprvu překvapilo. No ale že tam Ondra má jí tempomat, tak to jsem z toho úplně vedle. No ale nevím, Ondro, nechtělo by to zkontrolovat vanko, vratnou pružinku, po případě to všechno pěkně promazat. No a tak nám ta cesta utíká, proložená různýma blbínkama a už míjíme sedliště, za chvíli se objeví Fridek Místek. No a ta bunda, ta oslňuje i tu moji kameru, vždycky to je jako blesk, když míjím Františka. Yeah.
Tak a už tady máme poslední rondlík na naší cestě. No a domů už je to kousek. To je jen moje oblíbená hra, Netrev kanál. Protože nám chluci ujeli. No tak Jirka šlápl pořádně na plyn a klidně si to švíhá přede mnou 70. Ta stará svíčka, ta by tam měla zůstat. Ale protože všechno krásné, jednou končí a skončila jí baterka. Tak se mějte krásně, jak říká František. A příště zase ahoj.